Ahoj, já jsem Adam a tohle je moje ranní rutina. Každý ráno vstávám okolo 7.30 ráno, což už bývá ten největší výkon celého dne. Samo o sobě někdy se mi podaří přispat si třeba až do 8 ráno, nicméně takový standardní čas je okolo 7.30. Vezmu si svoje oblíbené oblečení, ať už to jsou moje oblíbené kousky z merče, nebo jsou to nějaké moje oblíbené značky, které teďka nejčastěji nosím. Jako první věc, kterou udělám hnedka po tom, co vylezu z postele, tak se snažím si trošku opláchnout obličej, nějakým způsobem se mi to hodí trošku do parády, abych aspoň trošičku vypadal jako člověk. Začnu tím, že si vyčistím zuby jako asi úplně každý člověk. Trošku kouknu do zrcadla, výborně. Zuby čistím zhruba 2-3 minuty, záleží, jak se vyspím a kolik mám vlastně energie ráno. Potom si hnedka udělám cosi s vlasama, aby aspoň trošku připomínal nějaký hairstyle. Takže používám takový speciální olej od Garnieru, který jim vlastně dodá takový lesk a zároveň nemusí úplně vypadat šíleně zlakovaně pro to, aby držel nějaký tvar. Hnedka potom, co si dodělám vlasy, tak přichází taková ta klasická část holení. Jsem tam jednou za týden za 14 dní se uvědomím, že tam něco vyroste na tom obličeji, tak je potřeba to sundat dolů. Hnedka jako další z věcí, které ráno dělám, je samozřejmě hygienická čistka svého obličeje. Na tohle používám Foreo, což je takový speciální nástroj, který se propojí s telefonem, nanese se tam taková mýdlová dezinfekce a pomocí níž si vlastně projete obličeje takovým vyprujícím vajíčkem, nebo co to je. A pomocí toho vlastně získáte aktuální informace o hydrataci pleti, o jejím stavu a kolik byste třeba měli pít tekutin a podobně. Hnedka jako další věc, kterou ráno dělám, je, že samozřejmě dám něco k snídani, pokud to čas dovolí. V mém případě to většinou čas nedovolí, tudíž to končí tak, že buď snídám někde za cesty, za chodu, nebo někde třeba v nějakém McDonaldu. A stejně tomu je i dneska. Dneska jsem to opět nestíhal, tak bohužel zase musím svačit za cesty do garáže. Jídlo si vždycky v tomhletom ruchu dojím a potom nasedám do auta, kterým pádím do víru velkoměsta, kde na mě čekají schůzky, kamarádi, zábava, práce a tak dále. Tak tohle byla moje ranní rutina. A jaká je tvoje? Napiš to do komentářů. Já děkuji za sledování tohoto videa a těším se na to další. Ahoj!